Napínavý nedělní zápas navštívilo velké množství fanoušků, kteří se přišli podívat, jak se bude domácím dařit v zápasu s Lanškrounem, který skončil v loňském roce na druhém místě tabulky. Od 17 hodin se hrál na fotbalovém stadionu v Olšinkách kvalitní náročný fotbal. Domácí čekalo utkání se silným soupeřem a chvilka nepozornosti by úplně mohla změnit skóre. Hlinečákům se na domácím hřišti naštěstí skutečně daří, o čemž svědčil výsledek zápasů i radost fanoušků. A tak dnešní utkání samozřejmě bylo těžké, protože jsem přijel Lanškroun, který skončil minulý rok druhý a hraje kvalitní fotbal, důrazný, silový takový a hodně nakopávaný balony a standardní situace mají dobrý, ale my jsme na tenhle zápas dobře připravili. My jsme odevzdali minulý týden body v Žamberku, kdy jsme udělali dvě individuální hrozné chyby. A díky tomu jsme prohráli, ale viděl jsem, že mužstvo má kvalitu, že si to zaslouží, že drží pohromadě. A došlo ke změně na brankářském postu. Dneska nastoupil Mira Skrčil, který si to zaslouží a dneska to byl jeho zápas a vzal to tu šanci za pačesy a vyhráli jsme 1-0. Ale myslím si, že v závěru jsme měli 2-3 šance, že ten výsledek mohl být jiný. 3-4-0, ale nemůžu tvrdit, že Lanškroun neměl šanci, měl, druhou půli měl převahu, ale to je vždycky tak, chtěli hrát, chtěli vyrovnat, ale dneska si myslím, že kvalita byla na naší straně. Co říká na dění v 90. minutě trenér Daniel Sigan? Hlavně si myslím, že jsme dali krásný regulérní gól, kdy to zapadlo do brány a rozhodčí mávnul v poslední minutě nebo poslední vteřině offside, ale já jsem přesvědčený na 90%, že to offside nebyl, že branka byla regulérní. A hlavně jdeme doma v 90. minutě, prostě máme tlak a rozhodčí to prostě tady takhle mávne, ale prostě to je píseň pořád dokola, ale prostě když to nebyl gól, byl to offside, ve nás není nic dělat, ale měli jsme jiný šance, Adam Cach tam šel sám na bránu, Denis Majer dal břevno, měli jsme loženější šance, vyložený, tutový. Ale 1-0 je super, nedostali jsme gól a udrali jsme doma 3 body. S kým a kdy bude hrát Hlinsko další utkání venku a doma? Příští týden hrajeme v sobotu v Český Třebových, kde to taky bude těžký zápas, těžký soupeř. A pak hrajeme za 14 dní doma, tady máme v neděli zase od 5 hodin derby se Hřmanovým Městcem, tak samozřejmě bych chtěl pozvat diváky. A dneska jim patří velký díky za to, že fandili, že pomohli a že byli náštěřím, dá se říct, 12. 13. hráčem na hřišti a jsme rádi, že s náma drží za jeden pro vás a že chodí na fotbal.